Společnost Vaillant patří mezi nejvýznamnější výrobce tepelné techniky v Evropě. Právě dnes otevírá ve Vyškově na Moravě nové školící a výstavní centrum. Co zajímavého toto centrum přinese? Dobrý den, dámy a pánové, já vás ještě jednou vítám na dnešním otevření tohoto školícího centra. Jsou tady někteří z vás, kteří loni byli účastníky otevření školícího centra obnovitelných zdrojů, které jsme otevřeli v Chrášťanech. Na tom středisku se ukázal jeden drobný nedostatek, a sice, že není mobilní. V podstatě nás to utvrdilo v myšlence postavit další podobné školící středisko v oblasti Moravy. Já bych chtěl tady přivítat i vzácného hosta, pana Tilmana von Schrätera, zástupce Vaillant Group Czech, což je šéf pro východní Evropu, a kterého bych požádal, aby otevřel to školící centrum společně se mnou. I'm very happy to be today here to open this Moravian home of Vaillant Group. We hope to see you very often here in our trainings here, that we can show you in the new products and establish a very good combination. And I would to thank the team that had put all the efforts to build that up so nicely. Ty důvody jsou samozřejmě prozaické. Dají se shrnout možná do dvou, do třech důvodů. Ten první důvod je dostupnost toho showroomu nebo vůbec této místnosti i pro Moravu, a to nejenom vzhledem k rekonstrukci dálnice D1, ale vůbec vzhledem i k té době a k situaci, protože doba je rychlá a je samozřejmě trávit čas v autě například z Ostravy do Prahy je podstatně nepříjemnější, než přijet sem do Vyškova. Ten druhý důvod je mít k dispozici vlastně takto vybavenou místnost pro servisní techniky v tomto místě, kde se dá analyzovat případná situace v místě. A ten třetí důvod je mít tuto možnost i pro prezentaci pro konečné uživatele, to znamená instalatérské firmy nebo naši partneři si se můžou přivážet konečné uživatele na prohlídku a na ukázku funkčních přístrojů. Z obnovitelných zdrojů je tady tepelné čerpadlo, vzduch, voda a dále jsou tady tři nové kondenzační kotle. Tyto exponáty jsou plně funkční, dokonce tepelné čerpadlo slouží i k vytápění tohoto objektu. Nyní přistupujeme k závěsnému kondenzačnímu kotli Ecotech. Jedná se vlastně o nový typ kotle, který vlastně se začne prodávat v létě letošního roku. Tento typ se vyznačuje kompaktními rozměry, má velice příjemné, pohodlné ovládání. Uživatel tohoto kotle vidí potom na displeji veškeré informace o kotli a o topném systému, což je velice důležité potom pro komfortní a bezpečný provoz. Tento kotel je možné doplnit o řadu regulací. Ekviterní regulace v závislosti na venkovní teplotě se potom vkládá sem do tohoto panelu. Zde můžeme vidět tepelné čerpadlo Vaillant Geotherm v provedení vzduch-voda. Zde teda vidíme pouze vnitřní jednotku tohoto tepelného čerpadla. Venkovní jednotka je v tomto případě instalována na střeše. Venkovní a vnitřní jednotka jsou potom propojeny pomocí potrubí s nemrznoucí kapalinou, kterou můžeme vidět vlastně zde v této jednotce. Tepelná čerpadla Vaillant Geotherm se dodávají teda jak v provedení vzduch-voda, u kterého teďka zrovna stojíme. Dále nabízíme tepelná čerpadla v provedení země-voda, kdy je teda nutné doplnit toto čerpadlo o zemní vrt. Použitím tepelného čerpadla ušetříme řádově až 2/3 nákladů na vytápění. Pouze vlastně je zde nutné dovést zdroj elektrické energie. Dále tyto tepelná čerpadla je vhodné doplňovat akumulačními zásobníky. Firma Vaillant rovněž nabízí
akumulační zásobníky o objemu od 300 litrů do 2000 litrů. Takže toto školicí středisko je určeno zejména pro školení našich smluvních servisních techniků. Všechny instalované spotřebiče jsou zde v reálném provozu. Technici se zúčastní jak teoretické části, tak i teda praktické části, kde teda mají potom možnost všechny tyto kotle nastavit prostě tak, jak by postupovali u konečného zákazníka. Rovněž k lepšímu průběhu školení jsme instalovali speciální software, speciální vizualizaci, kdy vlastně můžeme ukázat zde na obrazovce veškeré hodnoty, které můžeme dostat vlastně z těchto našich spotřebičů, ať už se jedná o teplotu teplé vody, průtok teplé vody, teplota spalin například, tlak plynu, tlak vody v rozvodu a tak dále. Myslíme si, že je to velice výhodné pro naše účastníky všech školení ukázat, jak vlastně spotřebiče Vaillant po případě Protherm pracují. Pokud chcete získat více informací o tom, jak ušetřit na vytápění, určitě navštivte nově otevřené centrum společnosti Vaillant ve Vyškově na Moravě. Pro TVstav.cz Tereza Románková.